lidičky, dneska vám ukážu tajnou zkratku na našem novém domečku, tedy na Zátiší. Vám ukážu zkratku, jak se dostat do Teska a McDonaldu zároveň. A tudy půjdeme, jo? Vidíte lidičky, jak velká hromada je tu sněhu? A to je 6. února. No. Já ještě vždycky... Vydáme se doleva. Tady je naše mamka. A kudy se vydá? Vidíte lidičky? Vidíte tady tyhle? Koleje. Vlečka, to je vlečka do továrny. Vidíte tady kolečka do továrny. Ty koleje. Máte tu už vlaky. A ty můžete se... A takhle nahoru to musíme přejít. Teď natáčíme. Vidíte tu ty koleje? Jsou tu vlaky, vidíte to. Tam to vede vlastně kamaráde. No Matýsku, to je slepá kolej. Tady to už nevede nikam. Tudy se jezdilo do továrny. Teďka je to slepá kolej, ale ale dříve to do továrny. A se jmenovala... Tady je jenom jedna velká továrna, Škodovka. Škoda. Co mám teďka říkat? Nemusíš říkat nic, jo, jenom aby jsme bylo vidět, kudy jdeme. Vidíte? Cesta mezi ploty. Vidíte, co tam mezi ploty. A my teda naprosto netušíme, kam nás to vyvede. Jo, nevíme, kde nás to vyvede. Dobrodružná výprava. Dobrodružná výprava, to je pan. Tak Matýsku, tady to vypadá, že nás to už někde trošku vyvedlo, viď? Tamhle už jsou nějaké ulice, tak za chviličku už zjistíme, kam to vlastně jdeme. To jo, vidíte lidičky, už jsme v civilizaci. Ale na nějaký části v Plzni jsme. Vidím, že je to tady Emilová. Emilová ulice, no. Ano. Tamhle bychom se brzo měli dostat někam ještě dál. Tak, Matýsku, a teď se budeme muset podívat do mobilu, do mapy. My jsme zjistili, jestli tam. Lidičky. A nebo tam. Jo, my nevíme, jestli se máme vydat tudy, nebo tudy. Prostě jsme zabloudili. Tak a jsme pomalu v civilizaci, viď? Za náma zadní chod Mébelixu. Tady odsud odněkud jsme přišli. Jo, za chvíli jsme na hlavní třídě, to už je tahle. A za chviličku jsme u Teska. Ano. Vidíte to lidičky? Už jsme dorazili kam chcete. Vidíte to Tesko, Asko. To je. Matýsku, když bys si chtěl příště, aby tě ostatní slyšeli, tak musíš na kameru. Prostě je tu Asko, Happy Meal a samotné Tesko. Tak, jsme šťastní u cesty, u konce cesty. Jo, konec videa.